Zdravím vás, přátelé, u dalšího vánočního speciálu. K Vánocům samozřejmě patří tradiční rybí polévka. Samozřejmě, že ne každý má rád rybí, tak si spolu připravíme dnes celkem 3 polévky, jednu tradiční, právě tu rybí polévku. Pro ty lidi, kteří nemáme rádi kapra, tak si připravíme čočkovou polévku, která se pro nás hodí i na Silvestra. A samozřejmě pak takovou ještě odlehčenější italskou, jako sicilskou rybí polévku. A můžeme jít hned na to. Začneme tradiční rybí polévkou. Samozřejmě, že tradiční nemusí mít každý úplně rád, ale já osobně ji mám strašně rád, protože mě učila moje babička. A úplně první, čím začneme, si začneme připravovat suroviny. Nastrouháme si mrkev, celer a petržel. Tak, zeleninu máme nastrouhanou, nakrájíme si cibuli. Té cibule nemusí být moc, toto nám bude stačit. A jelikož je to tradiční polévka, tak nebudeme dávat žádný olej, ale budeme dávat vepřové sádlo. Takže do kastrolku dáme vepřové sádlo, nebudeme šetřit, pěkně si ho rozpustíme. Přidáme cibuli. Tak, pěkně orestujeme, ale jenom tak jako lehonce zesklovatíme, aby jsme mohli hned přidat zeleninu. A to můžeme udělat hned. A pěkně si na tom sádle společně s tou cibulí tu zeleninku hezky orestujeme, aby nám to pustilo barvu a chuť. Tak, zeleninu máme orestovanou. Teď k ní přidáme hladkou mouku. Aby jsme si tu polévku tak trošičku zatáhli, aby byla taková víc krémovější. Je to babičin recept, tak to dělám přesně podle ní. Pěkně orestujeme tu mouku společně s tou zeleninou a zalijeme rybím vývarem. Tak, rybí vývar jsme si připravili dopředu. Přidáváme rybí vývar. Pěkně rozmícháme. Tak, polévka nám zavařila a můžeme přidat rybí vnitřnosti. Já budu používat klasické mlíčí a jikry. Je to tradiční pokrm, z té ryby se skutečně musí zužitkovat úplně všechno, takže se nemusíme bát, že by to někomu nechutnalo, ale fakt finální chuť té polévky bude úplně super. Tak, postupně přidáváme. Tak, teď můžeme osolit. A přidáme trošku octa. Stačí kapka. Jak babička říkala, to udělá takovou krásnou navinulou chuť té polévce. Tak, přiklopíme a vaříme do měka. Vnitřnosti budeme mít vařené. Přidáme maso z obraných kapřích hlav. Posolíme. Přidáme nakrájenou petrželku. Zase nemusí to být úplně najemno. Zamícháme. Ochutnáme. Ještě špetku soli. Rybí polévku máme hotovou a můžeme hned na další. Další z rybích polévek, které si teď spolu uděláme, je sicilská rybí polévka. Tady tu polévku já osobně mám strašně rád, protože ji učil mě můj kolega, s kterým jsem pracoval kdysi v jedné restauraci, a je naprosto skvělá, a nejenom na Vánoce, ale celkově na létní období třeba i, jo. Prostě, že ta chuť je prostě skvělá a úplně lehoučka. A samozřejmě ji budeme připravovat z mořských ryb, ale základem této polévky je zase zelenina. Tak zeleninu si nastrouháme. Budeme pracovat takřka úplně stejně jako u té předchozí polévky, u té klasické české, akorát, že budeme používat právě mořské ryby.
Tak si rozehřejeme kastrolek, do kterého ovšem přidáme olivový olej a nebudeme šetřit. Tak. Nachystáme si tymián a česnek. Česnek si jenom takhle zmačkneme, sloupneme slupku. A můžeme dávat do kastrolku. Společně s ním přidáme tymián a jenom ten olej tak jako navoníme pěkně. Tymiánek máme orestovaný, olej máme krásně navoněný, tak ho dáme pryč. Rychle si nakrájíme cibuli. A tentokrát ne najemno, ale tak jako na vídeň. A ten česnek té polevce necháme. Necháme ho tam celou dobu krásně provonit. Ty chutě. Přidáme cibuli. Rychle zamícháme kořenovou zeleninu. Tak a stejně jak u té klasické české polévky, a i tady tu zeleninku musíme orestovat, aby to mělo chuť. Přece jenom každá ta zelenina, když se dá jenom na syrovo, tak není úplně ta chutná a tady potřebujeme co nejvíc nabudit ty chutě té polévky. Během toho, co se nám zeleninka restuje, tak si nachystáme ryby. Já jsem si předpřipravil a nachystal a uvařil, protože budeme potřebovat i rybí vývar, mořskou pražmu, mořskýho vlka a tresku. Tak, to je přesně... Takže už teď se nám lino krásně vůně té zeleniny. Přidáme rajčatový protlak. Zarestujeme. Tím se zbavíme takové té větší kyselosti těch rajčat. Ale přece jenom je to sicilská rybí polévka, tak teď si tu zeleninku dám takhle na stranu a přidám bílé víno. Schválně jsem si tu zeleninku dal na stranu, abych rychle vyvařil alkohol a zůstala mě jenom chuť toho vína. Tak teď to můžeme zamíchat. Zelenina je krásně spařená. Zalijeme rybím vývarem. A přidáme drcená rajčata. Tento okamžik přidáme sůl, tak pořádně osolíme. Než nám polévka zavaří, tak si rozebereme ryby. Samozřejmě, že nemusíme používat jenom ryby, můžeme klidně do této sicilské polévky přidat krevety, mušle, jo, záleží skutečně to, co máme a hlavně především to, co máme rádi, tak podle tu polévku si můžeme přizpůsobit. Já jsem zvolil přece jenom teď ty ryby, přece jsou jenom ty Vánoce. Tak ryby máme obrané a můžeme je přidat do hrnce. Tak, pěkně všecky. Přidáme pepř. Je krásně voní. Sůl. A trošku bazalkového pesta. Polévku zavaříme a jdeme do finále. Pro ty, co nemají rádi rybí polévky, jdeme na tu naši čočkovou. A začneme si připravovat všechny suroviny v našem Cooking Chefu. Rozehřejeme si ho na teplotu 150 stupňů Celsia. A do základu přidáme vepřové sádlo. Než se nám rozehřeje sádlo, tak si nakrájíme cibuli. Cibule je víceméně základ všech jídel, takže ani v té čočkové polévce nesmí chybět. Sádlo máme rozehřáté, přidáme cibuli. Tak, pěkně uspěníme. Zapneme míchání a hezky ho orestujeme.
Než se nám cibule orestuje, tak si připravíme česnek. Na rychlovku si ho oloupeme. Česnek je zdravý, takže nebudeme s ním šetřit a bude nám dělat příjemnou, mnohem příjemnou chuť té polévce. Tak si ho nakrájíme jenom tak halabala a přidáme ho k té naší cibuli. Počkáme minutku, jenom jak se nám cibulka s česnekem zarestuje, přidáme čočku a budeme pokračovat dál. Cibule je orestovaná, můžeme přidat čočku, já si ho zvednu, ať tam máme pěkný přístup. Já používám zelenou čočku, ona bude taková měkčí a bude trošku jinačí chuť té polévky. Čočku jsem si předem namočil. Zalijeme vodou. A jenom počkáme, až se nám čočka zavaří. Čočka už nám vaří, tak teď si jenom nakrájíme řapíkatý celer na drobné kostičky a přidáme ho do polévky. Tak, do polévky přidáme celer. Tady ta čočková polévka bude rychle hotová, protože je ze zelené čočky, tak to bude za chvíličku vařeno. Nakrájíme si tu jarní cibulku a mrkneme se, jak to vypadá v Cooking Chefovi. Tak, přidáme jarní cibulku, dochutíme majoránkou, osolíme. Polévku zavaříme a můžeme jí servírovat všechny tři polévky. Začneme rybí tradiční polévkou. Polévku si ozdobíme jenom sekanou petrželkou. Tradiční rybí polévku máme naservírovanou. Teď si nabereme takovou tu netradiční sicilskou rybí polévku. A dozdobíme mletým pepřem. Tak a jako poslední si naservírujeme novoroční čočkovou polévku ze zelené čočky. Novoroční přece jenom proto, aby se v rodině udrželo spoustu peněz, ale trošku ozvláštíme už je, že ze zelené čočky přikápem trošku olivového oleje. A úplně na závěr trošku majoránky. A přátelé, máme hotovo. Tradiční rybí polévku, netradiční sicilskou rybí polévku a novoroční čočkovou polévku ze zelené čočky.